noci na dnešek se zaplnili kostely v celé zemi. Přestože většina lidí do nich během roku nechodí. Jednou měsíčně zajde do kostela asi 8% obyvatel. O Vánocích je to ale skoro třetina. Někteří faráři se tak snaží tomu přizpůsobit i svá kázání. Pražský hrad, katedrála svatého Víta. Na půlnoční bohoslužbu vedenou arcibiskupem pražským Dominikem Dukou lidé stáli dlouhou frontu. To, co nás je právě víra bez rozumu, která se stává fanatismem. Zaplněnou katedrálou zněla česká mše vánoční Jakuba Jana Ryby, od jehož úmrtí letos uplynulo 200 let. Jsem zpíval nahoře ve sboru, tak jsme se všichni přijeli. A jsme z okraje Prahy, ale opravdu jsme si to tady užili. Ve speciálním provedení si Rybovu mši vyslechli věřící v bazilice na nebevzetí Panny Marie na Strahově. Intimnější atmosféra vládla v kostele Panny Marie pod řetězem. Letos poprvé po 10 letech začala noční bohoslužba už v 10 hodin. Pro věřící této ústecké farnosti mše začíná dokonce v 16 hodin. Další kázání hodinu před půlnocí farář přizpůsobuje těm, kteří přicházejí jednou do roka. Stovky mladých lidí, kteří nějak hledají Vánoce, já tomu říkám, jo. Vánoční mše v katedrále svatého Václava v Olomouci začíná každoročně v 9 hodin, tak aby ji mohli navštívit třeba rodiny s dětmi. Slouží arcibiskup Jan Graubner. Modleme se. Poutní kostel narození Panny Marie, už tradičně zaplněný, patří mezi nejnavštěvovanější na Zlínsku. Mimořádná mše, mimořádný symbol. Ve štípě na Zlínsku si kněz na půlnoční oblékl tento ornát z roku 1715. Půlnoční mše je pro věřící jen začátkem oslav Vánoc. Do katedrály svatého Petra a Pavla v Brně věřící mířili i dnes. Sloužit Bohu lze ale i jinak než bohoslužbou. Originálním způsobem oslavili Vánoce farníci na Zelené hoře ve Žďáru nad Sázavou. Na popud místního faráře vyřezali během 2 let betlém se 160 figurkami. Betlém je unikátní také tím, že ho pod vedením zkušeného řezbáře vytvářeli pouze amatéři, kdy řada z nich držela dláto v rukou poprvé v životě. Dneškem se na Zelené hoře rodí nová tradice. Betlém tady bude na Boží hod až do Tří králů vystaven každý následující rok. Krajské redakce a Petr Kořínek, Česká televize.